ne? Už si zbytý teď, ne? Po té etapě 3,5 hodinové. Budeme mít tady první dámu, první slečnu. Frajsová Natálie se nám připraví. To je Štorm. Takový ty řádky váku a podobně. Pojď se, Juri, pojď ven, pojď, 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 pojď. Do boxu. Hup. Potáhni si tu hadici. Výborně, výborně. Půlka. Je to nádherný čas a zatím v podstatě v kategorii B se dostává do čela.